Pokoj Boží vám všem. V dnešním díle seriálu Bible není žádná nuda vám ukážu, jakým způsobem může být prospěšný a užitečný váš vlastní deník. Já si do svého deníku píšu věci, které jsem si přečetl, které mě zaujaly, na které jsem přišel, které mi Bůh ukázal, ale také si tam zapisuju otázky, které ještě nemám vyřešené, na které neznám odpověď. Ale k tomu se dostaneme. Dnes jsem ráno četl 2. Samuelovu 1. až 8. kapitolu. A v 6. kapitole nacházíme příběh o tom, jak David, už jako král, přiváží do Jeruzaléma, které učinil svým hlavním městem a ve kterém zbudoval palác a nazval ho město Davidovo, tak do tohoto města přiváží truhlu smlouvy. Asi ten příběh znáte, je zaznamenán v 6. kapitole 2. Samuelovi, ale také ve 13. kapitole 1. Paralipomenon, nebo 1. letopisu. A ten příběh má dvě části. V té první části veze smlouvu, tu archu úmluvy, veze na voze. A ten vůz mimo jiné doprovází dva muži. Jeden z nich je Úza. A ten vůz v jednom místě, je napsáno, že to bylo v nějakém brodu, pravděpodobně najel na kámen, vůz se naklonil a ta archa začala klouzat dolů. A Úza napřáhl svoji ruku ve snaze zachytit archu. Bůh ho na místě zabil, protože se dotknul archy a k tomu neměl pověření a archa byla symbolem Boží přítomnosti. A je tam napsán zajímavý verš, je tam napsáno, že David dostal z Hospodina strach. Konkrétně v 13. kapitole 1. Paralipomenon je napsáno, že David byl nešťastný, že se Hospodin na Úzu tak prudce utrhl. Proto se to místo dodnes jmenuje Perez Úza, Úzova trhlina. Toho dne dostal David z Boha strach. Když si budete číst 1. nebo 2. Samuelovu a ten příběh tam, tak ten příběh není úplně podrobně popsán. Mnohem podrobněji je právě popsán v 1. letopisu nebo v 1. paralipomenonu ve 13. a potom později v 15. kapitole. A já jsem řekl, že dnes budu mluvit také o tom, jak pomáhá deník. A když jsem si dnes ráno četl to, že David dostal z Hospodina strach, tak jsem si vzpomněl na to, že na začátku letošního roku jsem si do svého deníku napsal, několik dnů mě Pán Bůh vedl k tomu, že jsem studoval předmět Boží bázně. A tam jsem narazil na zajímavou věc. V tom svém deníku jsem našel to, že jsem si vlastně už tehdy před vlastně kolikátého to bylo, 1. ledna, dokonce první den letošního roku, jsem mimo jiné vyhledával termíny, kde je napsáno Boží bázeň. A jeden z nich, jedno to místo, kde se mluví o Boží bázni, je ve 40. žalmu, o kterém jsme mluvili včera. A je tam napsáno, ty jsi mi, Bože, do úst vložil novou píseň. Mnohé pojme Boží bázeň a oni budou důvěřovat v tebe. Já vám to přečtu, jak je to v českém studijním překladu. Je to čtvrtý verš 40. žalmu, o kterém jsme mluvili včera. Do úst mi vložil novou píseň, chválu našemu Bohu. Mnozí to uvidí, pojme je bázeň a budou doufat v Hospodina. Mně se to písmo moc líbí, protože tady je spojitost mezi Boží bázní a důvěrou. Vírou v Boha. A víte, co tato Boží bázeň způsobila u Davida? O tom čteme v 15. kapitole 1. paralipomenon, 1. letopisu. Tam je napsána zajímavá věc. Je tam napsáno to, že David podruhé už tu smlouvu, tu archu smlouvy, nesl tím správným způsobem. Přinášel ji do města Davidova, do Jeruzaléma, na ramenou levitu, protože ta truhla měla dvě jakoby dlouhé tyče, které byly zasunuté do otvorů na stranách té truhly a vlastně to byly nosítka.
a vepředu i vzadu byli levité a nesli na svých ramenou tu truhlu. To byl ten správný způsob, jak tu truhlu přenášet. Ale ten verš, o kterém jsem mluvil, ten důležitý a zajímavý verš, který mě tam zaujal, je 13. verš 15. kapitoly. Hospodin náš Bůh, to říká David, se na nás prve obořil, protože jste ji nenesli vy, říká levitům. Nehledali jsme totiž jeho vůli, jak náleží. A já jsem si dnes do svého deníku napsal, že hledat Boží vůli tak, jak je správné, tak, jak to náleží, není možné bez Boží bázně. Není možné bez toho, aniž bychom měli respekt, úctu před Božím slovem, před Bohem samotným. A výsledkem Davidova hledání bylo to, že schrána smlouvy byla přenesena do Jeruzaléma s velkou radostí, s velkými chválami, nikdo u toho nezemřel a bylo to vlastně naprosto v pořádku. Co způsobuje Boží bázeň ve tvém životě a v mém životě? Jak se Boží bázeň projevuje ve tvém a v mém životě? Jsem moc rád, že mi dnes ten můj deník pomohl, že jsem i vám mohl dnes říct, že když se k němu zpětně vrátíme, tak najednou uvidíme, že nám Bůh možná dal kousek skládačky už před několika měsíci. A my jsme nevěděli, kam ho zasunout. Ale teď víme. Teď víme, kam ten dílek skládačky patří a víme, že nám to dává dobrý obraz. A ten obraz spočívá v tom, aspoň ta poselství pro dnešní den pro mě, spočívá v tom, že máme hledat Boží vůli z Boží bázní. Že když budeme mít Boha v úctě a v respektu, tak to způsobí víru v našem srdci. A nebudeme mít problém důvěřovat plně celému jeho slovu. Mám rád Bibli a věřím tomu, že číst Bibli není žádná nuda.